Nazdar filáce a filačky, tam jsou další epizodky Wildriftu. Momentálně rank Emerald 4, chybí jeden wind zpátky do Emeraldu 3, pojelo se mi za kamerou spadnout, menší lustrík, jak můžete vidět. A pak jsem to zachránil hrou za Blitzcranka, 22 assistů. Hej, nemyslel jsem ani jeden hook, když netrefil ani jeden hook, tak asi sakra nám 22 asistů, leda, že bych tam pobíhal jako totální maniak a všem dával takovou tu pravačku, ten pravej hák blitzův, jak vždycky uděláte boink, a je to takový to, jak z Mária, úplně si vždycky představím ten zvuk. Jo, chápeš? Špatný napodobávání zvuku je samozřejmě moje profesionální vlastnost a nebudem to natahovat a uvidíme se v draftu tohoto videa. Tak jo, dámy a pánové, vítejte v draftu dnešního videjka. Jsem na last picku, takže možná to bude další support video. Hej, ale pokusíme se si samozřejmě piknout jungle momentálně, protože v týmu proběhly menší techtle mechtle a něco teď zkoušíme, takže jsem se přesunul do jungle. Uvidíme, jak to bude fungovat, možná se vrátím zpátky na top lane, možná v té jungle zůstanu, takže to jenom abyste chápali, proč minulý video i tohle video hraju jungle. Tak. I could need a protective sub, no spíš jako, že bys ho potřeboval, každopádně já bych řekl, že k Jhinovi nemusí vůbec špatný Alistar, to be honest, do toho jejich týmu už vůbec ne, kdy vlastně můžeme odhodit engageující Camillu. Ok, jo, ale, no, ale Braum s Jhinem, to nevím úplně, kamaráde, ale dobře. No, každopádně, my máme až moc AP damage, že pojedu nějaký AD. Přeším nad Wukongem nebo Vaai. Nemám tady moc junglerů, to je jako další věc, abych jinak nejspíš do enemy týmu šel Olafa nebo Lee Sin, no. Ok, AP damage máme víc než dost, takže se bude hodit. A engage nemám vůbec špatný, ale Lee Sin. Actually nejspíš vemu tu Vaai, ona upřímně není vůbec špatná proti Lee Sinovi a s Wukongem se mi poslední dobou ne nějak extra dařilo, hej. I když zase pravda, že když budu Wukonga, tak je tam můžu podržet a ten Jhin to může rozstřílet. Bude mít lepší teamfight, když budu Wukonga. Ok, fuck it, jdem zkoušet nový věci, vezmeme Vopičáka. Já teda na Vopičáku už mám nahraný nějaký hry, jo, ale jungle mi přijde upřímně slabší než na topu, nevím čím to je. Přejmě, že nemáš tak rychlý clear, sami mi můžete říct, jestli si myslíte, že jsem prostě totální bakvaláňa, nebo fakt není v té jungle až tak dobrý. Ale vím, že je tam nějaký týpek, co má 8000 pointů, já myslím, že Dia 1 spadl z masteru a ten spamuje Wukonga, nebo ne úplně spamuje, ale má nevím, asi 300 her, 60% winrate, což je dost dobrý. Každopádně, pojedu určitě Conqueror, já jsem experimentoval s tou herou No Weakness, protože ono se na to myslím, že prokne, i když máte red buff, ne, nemá, jako je, a nejsem si tím jistý. Každopádně vezmu teďko Brutal, ať mám rychlejší clear a pojedeme runy Tenacity, Mastermind, kvůli tomu, že jsem jungler, chci brát rychle objektivy. Hlavně ten Mastermind, co si spousta lidí neuvědomuje, je hrozně výhodný v tom, že vy za prvý samozřejmě dostáte to i z věží, což jako to není ta zásadní věc, ale jde o to, že vy kolikrát můžete jít prostě na Heralda, nechat to vašemu toplanerovi klíďopíďo, když to třeba Darius nebo někdo, kdo je fakt nafíděnej, aby to Heralda mohl dát von. A vy stejně dostanete 100 goldů a dostanete expy. A dostanete 100 goldů, i když ho nevemete. A reálně to funguje i tak, že pokud berete Heralda a oni vám ho stýlnou, nebo berete draka a oni vám ho stýlnou a vy máte tuhle runu, tak stejně těch 100 goldů dostanete. Takže je to celá skamás. Ale upřímně si tím nejsem úplně jistý, když nad tím přemýšlím, tak je možný, že jsme to nakonec vzali my. Takže si úplně nevěřte tomu, co jsem právě teď řekl, jo, že 100% dostanete těch 100 goldů, jako dostanete, když to veme váš tým, jo, ale nejsem si teď jistý, jestli to funguje, i když vám to stýlnou. A měl jsem dojem, že jo, každopádně, hele, vememe si trinketu, je to kvůli tomu, že už se mi dneska asi třikrát z toho, že mě invadoval Lee Sin, protože měl Vardu, a to nechce, aby se opakovalo. Tak, Jhin velmi dobře líšuje, startnem Ečkem, to je nejlepší spell, kterým chcete startovat, protože on má cooldown 8 vteřin, stejně jako ten první spell, ale zároveň 4 vteřiny je aktivní ten attack speed, podobně jako u Camille, takže se na to vyplatí asi nejvíc. Máte s tím nejlepší level 1 clear. Tak, Vardu nám sem nehodili, což je fajn, takže nevíde, začínám, že pak můžu to odtušit, protože mi líšou, ale Gragas, pokud se šikovně zdrží, no, neudělal to, tak nevadí. Tak, Jhin mi líšnul, úplně nádhera, tak super, to se možná nemusel smajtovat, každopádně půjdeme nahoru, protože chci gankovat top lane, jelikož je tam Camille a Camille Gragas matchup je dost o tom, kdo komu pomůže, respektive který jungler pomůže kterýmu hráči. Takže tam chci být co nejdřív, takže pojedu rovnou Wolfy, pak pojedu Blůčko a s tím Blůčkem a Redkem ideálně budu fightit toho Lise. Máme Vardu v jeho jungli, on je akorát na Raptorech, tak to mě spíš nebude kontestit, což? Teda pokud tady samozřejmě nemá Vardu a nechce tady dělat nějaký číky bríky.
Varda tu není, takže to je super. Takže já si to stáhnu ideálně sem, aby na mě neviděli, kdyby náhodou sem Vardu dali a ne přímo do kér. Ojojojojoj. Jop, on už je tady. On jde invade, 100% jde invade. Jop, jde invade, naštěstí to netrefil. Nevidí to, Vardu už nemá. Tak, spálil jsem to naštěstí včas. Budu se schovat za toho mýho klona. Snad ho zabijem, ojojoj. Nice, zvládli jsme to. Nechápu, proč Gragas šel tak hrozně pomalu, proč nepřišel mnohem dřív. Každopádně nevadí, on teďko vytraduje Kamilu, která má jenom mana krystal, což není rozhodně dobrý startovací item. Co si budeme? Co tohle mělo znamenat? No to jsem posral. To jsem posral. Nevadí, já bych jí stejně se nechytil. Každopádně máme tu free krabíka díky tomuhle. Tak, já teďko jsem dost experimentoval s tím, jestli se vyplatí maxovat Qčko nebo Ečko. A došel jsem k závěru, že pokud chcete větší bars, tak samozřejmě maxnout Qčko, ale pokud chcete lepší damage over time, tak maxnete si prosím. Může mít gank, jestli nemá Vardu, tak je to free. Jdeme, zaútíší. Dobrý, žijem. Pokud teda, Luxka, to je fakt super. Nechápu, že roamuje až z botu. Já se pokusím utíct, ona mě dožene, protože nevím, nějakým způsobem je strašně rychlá. Ona má boty, co? Dobrý, ale to snad přežijeme, mám ještě Včko, když tak. Ups. Úplně nevyšlo. Počkej, zachybuji cooldown znova. Ojojoj, tam už je Kamil, to se mi nelíbí. Zabijeme. Snad. Ojojoj, nechci chcípnout. Na true damage. Nice. To by se měli, pohodička, tak já půjdu pryč, krásný 3-0, ojojojojoj, dobrý, beku, tak to, ojojojojoj, Kamila, teda ne Kamila, Oriana, hoši, co děláš, dobrý, já už se jako beku, vyblázni, tak, bereme botičky, ať jsme trochu rychlejší, a drak je za 50 vteřin, takže rozhodně běžím na botlane, ojojoj, hoši, není to trošku moc crazy dive, co myslíte, hoši, není? Už já tam běžím, nevím teda, jestli tam budu včas. Tak to Jin úplně dělat nemusel. Počkej, on tady nahání. Tak nic, už je tady Luxka. Na to kašlu v tom případě. Tak, ale já si tady odběhnu, vezmu si redko. On tady stejně mám ultimátku, jo, takže je bylo zbytečný do té Luxky jít, protože bych ji nevyhantil. Máme sem hodí Vardu, že jo. Ne, nehodíme sem Vardu. Jak těmo genknout ten lead? Jo, on se vyhýlal, protože má blue buff, hovado. Nevadí. Tak, drak je za 12 sekund. Já si to tady spotnu. Počkej, spíš po Marianu. To jsem snad měl zabít. Mám Ečko ready. Boom, je to tam. No tak kámo. Nice. To trošku zvoral tady náš pan. Ojojoj. Zvládne to ten Fizz? Což? Možná? Ojojoj, to, tak to bylo moc deep, kamaráde. Každopádně, já musím jít teď rychle reset. Před tím, než oni půjdou draka, mám 5-0. To je hodně spicy score. Tak, jdeme back, mám na cooldown boty, nice, tak jo, běžíme. Teď půjdem Duskblade, když už jsem takhle ahead, tak rozhodně Duskbladeu. Tak, Gragasy, bacha. Měl bys mít k tomu drakovi. Já teda jako nemám účko, jo, což je docela blbý. Kde je HD carry? Já vím, že roamoval na mid, ale nějak se tady vůbec neukazuje nikde. Už se vrátil. Okej, ale my jsme tu v pěti. Nevím, jestli oni jsou v pěti, já sice nemám účko, ale myslím si, že si tohle můžem dovolit, protože jsem dost ahead. Prostě to smajtnu. Aspoň já doufám, jako věřím si v tom, že bych to měl smajtnout. A my si pošetřím nějaký bars nakonec. Dobrý, oni mě prostě nechali brát si tady draka a pohodička, tak co když jsme, že by tady byl náš milý Lee Sin, který by mohl, ne, děláš si srandu, kluku, pojď sem, dobrý. Ne, holka, ty nikam nejdeš, Ečko, nice, pohodička, tak, draka máme, easyčko, 6-0, teď jak jsem si stěžoval na ten tým, tak teď je docela v pohodě, každopádně, veme si tady kraba, že jo, když je to free. Ideálně, kdybyste mi ho nechali, děkuju kluci. Tak, já si teď musím jít hned back, protože je ready crab.
teda krab, trošku větší krab, Herald. Počkejte, já si vám tohle sto kvůli mobilitě, ono se to nezdá, a ten probelt je fakt skvělý na Wukonga, vy potom můžete dostat svůj ultimátku na targety, na který byste se normálně nedostali. Tak a já okamžitě půjdu blůčko a pak půjdu gank na top lane, když možná půjdu ten gank na top lane rovnou, když tak na to koukám, jo, jo, běžím tam, si říkal, že ta Camel to možná otočí. Nenech se zabít, ty troubo, dobrý. Hodička, zabít se nenechal naštěstí, když měl teda na mále. Děje se tady zas to samý, co jsem říkal v předchozím videu. Proboha, když už ten kill má váš jungler, tak nedělejte v opičárny. Já vím, hraju v opici, velice, velice jako dobrý moment, kdy říct, aby někdo nedělal v opičárny. Každopádně já to tady teď odpušu, protože náš midlaner je stejně dead. Skočím si pro blůč, o počkej, tam možná pojel Lee Sin. Tam bych se měl stavit i já. Bacha, možná vám tam jde Lee Sin, kluci. Tak. Jsem tady, když tak, jsem ready. Tak pokud Lee Sin sem přijde, tak ho přetáhnu bambusem po hlavě. Aha, oni tuší, nebo spíš mají teda vizi. Tak, nevadí. V tom případě já poběžím zpátky na top lane, Lee Sin tu nebyl. Vezmu si blůčko a pak zkusím znovu ganknout top lane. No víš co, počkej, máme rybu nebo ne? Je ryba na menu? Není ryba na menu, nevadí, v tom případě si já vezmu blůčko. Gragas je strašně zapušovaný, to jako genkovat fakt nechci. No, teď jsem trochu postral toho klona, nevadí. Tak, pohodička, tohle si sfarmíme. Nice, tak. Co pak to tady máme, Camillu? Camillu tady máme, ale Camilla sem naštěstí nejde, takže pohodička. A, oni to mají vizi. Yikes, ale to nám vyjde, protože Lee Sin je na botu, takže nás nemá jak zastavit. Ještě bych to tady vzal, tu vardu pro jistotu, kdyby náhodou. Tak, Gragas klidně může jít už pushovat, nevím proč tady zůstává, to zvládnu kam. Smite ready, takže pohoda. Tak, teď už běžím na botlane, kde sice nám zabili Jhina, ale myslím, že bychom tu akcičku, ojojoj, Camilla. Nice, že jsme tu akcičku ještě mohli otočit v náš prospěch, máme tady Luxu, která není až tak healthy. Ashka je sice full, ale Lux, no tak ta Ashka je dead. Ta Ashka je dead, tohle je ilegálek. Tak když flashne, tak to bohužel. Yikes, nevadí. To už je moc, kámo, to už je moc. Tak, já jsem kraba, on byl jistý, snad tu ještě bejt neměl. Snad by jsem to měl ještě stihnout. Dobrý, máme ho, pohoda. Nějaký kick, nějaká akcička tady. Tak, to bychom zabít měli, on teďko kicknul, takže... No to už kašlu. Nebudu to přehánět, že jo? Nic se nedá přehánět, a daj vy. Jak by smet, tak hodně si sem Herauda, když už jsme tady. Oj, Kamil. To není úplně ready, tak to vůbec není ready. Abych nerad umřel. Tak nic, tak to jsem tuhej, no. To jsem velmi, velmi tuhej. Umřeli jsme, když ještě Brown měl účko, no, to by se nemělo stát. Tak, pojedem teďko Guardian Angel. A hlavně musím běžet hned, dostali jsme Ace, whoopsie daisies. Aha, já jsem jediný, kdo je na tom tak dobře. Já jsem měl výhrady k tomu Braum Jhin botlane, ale dobře, hoši. To nejspíš nestíháme, no. Hleda, že by tam hodil někdo žraloka, což se nejspíš nestane, takže bohužel, tohle je drak pro ně. Každopádně je to movement speed drak, takže to nebude tak hrozný, jako by mohlo být. Počkej, stíháme to. Oni to už budou mít, ne? No jasně. Počkej, a mohli bychom je vyfajtit. Když je tam zdržíte, tak je kill nem. A Camille engageuje do Fize, který má Rabadon, takže dá milion dem. Počkat, tady by se dalo něco vymyslet. Ajajaj, nedalo. Počkej, co dělá ta Camille? Yikes, dostal jsem kick, to jsem posral. Počkej, že by to ten Gragas dora... Teďko strašně randauníme. Jsem byli ahead a začali jsme to hrozně kazit, ale strašně... Počkej, tak tu zabijete, ne? Počkej, to je free kill. Pojď, ne? Botičky. Last hit, pojď. Aha, Camille je, jo, drak. Jo, tak jak jsem mluvil o tom, že když mají nemá se tohohle draka, tak to není tak hrozný, tak ono to není úplně nejlepší. Whoopsie daisies, no. Já jsem se měl zaměřit na tu Luxku a hlavně dorazit a pak se na to vykašlal tady pryč. Nevadí. Drak mají oni, já se teď potřebuji držet kolem barolne. Kámo, proč jsi šel tak daleko? Whatever, ale potřebujeme si kraba, ať vidíme, když by náhodou chtěl brát barona. Ale tak tu se mohli zabít, ne? Kámo, to je free kill, co tam dělá ten trouba? Teď tu nemá vardu, no jasně, že tu nemá. Kámo, tak to je ilegál, kamaráde.
To je ilegál, kamaráde. No, slízne si tě face, že jo? Tak pohodíš, ojojoj, počkej, že jsme skočili in. Ne, nebudem skákat in. Se úplně nelíbí. Tak, vardu mi sem dali. Se mi tak stejnak nelíbí. Počkej, hoši, bacha, já tam nejsem, jak si tady rád tohle dofarmu. Tak, oni mě furt viděj, ale mohl bych tady zkusit nějakou akcičku. Probel sice nemám, ale mám účko. Tak nic, když to najintíme, tak to bohužel nepůjde. Surrender, už tam chceme dát, jasný. Lee Sin, ty vole, na to, že byl k ničemu, tak má víc goldu než já teďko. Se to tady pokusím vyklírovat, teď nám to hlavně nepušnou. Co dělá ten Lee Sin? Skočíš? Skočíš? Neskočíš? Tak neskákej. Kámo, my musíme dát ty teamfighty dobře, hlavně Fizz musí hitovat správný target, ty vole, tohle bylo hrozný. Se nemůže dít, jdou Barona. My s tím jako moc neuděláme. Kámo, to si děláš srandu, ne? Not again. Not again, tyjo, hra, která mi proteče mezi vrstama. Not again, kámo, not again. Jsem to docela blbě koupil! Už mě aspoň body bloknout. Kámo, no tak to je mizérie. To si děláš srandu, Ježíši Kriste. Uši, proč? Proč to tak randouníme? Proč to tak randouníme, ach jo? Já nevím, prostě mi přijde, že mi totálně projíždíme fighty, ale jako hrozně. To neskutečným způsobem. Prostě každý teamfight prohrám. A to máme Gragase s Fizzem, bych čekal, že budeme rozbíjet. Oni je na midu Orianu a ona není až tak feedlá ta Oriana. Nechápu, co se tady děje. Každopádně teď mám Guardian Angel, můžu jít víc crazy. Víc na opičáka takzvaně. Drak je za 40 sekund, oni si sem popli vizi. Měli bychom se vypořádat s tou Camillou na split pushy. Kamo, teď ona má 2-5, ale má stejný goldy jak já, to si děláš prostě srandu. Já mám hlavně účko, takže bychom ji měli zabít úplně v klidu. Ne. Dobrý, to bychom měli, tak. O jedno týpka s Baronem míň. A my jsme teď konc. Měli hlavně jít k tomu drakovi, ideálně, jo, co nejdřív, hoši, tak. Pojďte hlavně, pojďte, okej. Okay. To furt stíháme, hlavně to vyfajtíme, že jo. What the fuck, kámo, děláš si srandu, ty šel afk? Kluku, hej, co to je? Za co? Komu jsem co udělal v minulosti, abych měl takovouhle karmu? To je strašný. To je fakt strašný, legit. Počkej, tak tu vyhantíme tu Luxku, ne? Kámo, halo, někdo? Ne? OK, dobrý, aspoň, že jsem dožnu erou. Účko ještě nemám, tak to je super. Jsem dead, nejspíš. Dobrý. Já nemám ještě účko, kámo. To je v prdeli, ach jo. Super. Fakt bezva. Kámo, co se tady děje, proboha? Tahle hra měla být free win. Kámo, předtím mi to se bíhá tým. Teďko se aspoň já nafeedím. Aspoň nějak se dostanu ahead a stejně to znova se běhne tým. Já fakt nevím. To je strašný. Co mám dělat? Fakt nevím, hochu. To bylo teda účko za všechny prachy. Já se jako bojím skočit in, protože jsem jediný, kdo to může teď ubránit. Dobrý, za chvíli budu mít znova. Účko pryč. Tak to je blbý docela, no. To nebylo úplně nejlíp využitý, ojojoj. Kámo. No tak. Dobrý. Aspoň jsme ho poukli. Počkej, tak ten lísen je trošku ilegálek. Tak nic. Počkej, ale tak, kámo, proč? Proč ne, jo, defujeme. OK, já si to nechci hlavně nechat zabít debilně nějak. Počkej, ten lísen. Kamo, další to afkrůl, děláte si už ze mě srandu, oši. Kamo, co je tohle za prokletí? What is this curse? Kámo, co to je do háje? Co to je, kámo? Co to je? To je nějaká smůla, tyjo, prokletí toho, že mi všichni afknou, nebo já fakt nevím, co to je. Tak tu Kamilu bysme ale měli catchnout. Do mě víš co, nebo co? Zde, co děláš, ty troubo? Co děláš, jako? Ty si užíváš to, že vyhraješ hru zadarmo, chápu. Taky bych si užil, kdyby jsem
neprohrál úplně všechno dneska. Ach jo. Nevím no, nevím kámo. Dva v bázi, prostě botlinka ty vole. Ach jo kámo. Ach jo, já nevím co k tomu říct. Já fakt nemám slov. To je strašný tohle. To je prostě hrozný. Fakt nevím. Fakt nevím, měli bychom aspoň jít do té Ashe. Nice. Tak to je GG no. Já nevím. Nevím. Hold smůla no, co se dá dělat. Každopádně jsme na konci videa, to samozřejmě znamená, že budu moc rád za lajky, komentáře a odběr, pokud ještě nemáte. A pokud jste se dostali na konec videa, tak sakra, jste se bavili minimálně nějakých hezkých 20 minut a nebo trpěli a jste totální masochisti, ale v obou případech jste, doufám pěkně, využili svých 20 minut, takže bych to odběr doporučoval, ale je to samozřejmě na vás. Zároveň je tu úžasný popisek videa, ve kterém můžete najít 3 krásné odkazy, jeden z nich vede na všechny sociální sítě našeho týmu, neboli Team Vengeance. Zároveň vede jeden odkaz na můj kanál Instagram, na kterém je vždycky veškerý info ohledně videí a tak dále. Takže pokud jste pravidelný divák, rozhodně doporučuji. A třetí věc, třetí odkaz, který tam je, vede náš týmový Discord, na kterým se snažíme nacpat, nebo na který se snažíme dostat co nejvíc CZSK lidí, aby tam byla co největší Wild Rift CZSK komunita. Protože ta hra sice u nás teprve začíná, ale my bychom byli velmi rádi, kdyby ta hra u nás neskončila, což teda určitě s podporou Riotu neskončí. Znáte to, jak to dopadlo s LOLkem, to přece nemůže ta firma zkazit, že ano? Cyberpunk CD Projekt Red. No, takže budeme doufat, ale můžete se tam zkusit připojit, zkusit si třeba najít svýho vysněnýho duoparťáka. Máte tam ruky na hledání hráčů do týmu, na hledání duoparťáků a všeho možného dalšího, co si můžete představit, že byste potřebovali najít pro svoje hry ve žlebu. Takže hej, rozhodně se tam přidejte, nemáte co ztratit, kdyby náhodou vám to tam přišlo moc toxic nebo něco takového, tak mi napište. Vyřeší se to. Samozřejmě je možný, že někdy ve 2 ráno se tam může strhnout extrémní toxicita, ale to už je těžko ovlivnitelný, když zrovna všichni z týmu spí, že ano. Až na Viziho, naše AD carry, který si stříhá 12 hodinový šichty, ale nevadí. Já už to nebudu kecat, jsme na konci videa a to samozřejmě znamená, že s vámi rozloučím a popřeju vám, ať se máte krásně a uvidíme se příště. A do té doby, nazdar.